Já, Margita, tady natáčím. Tady svítí slunce, většině byla jsem na procházce. Tady krásně svítí slunce. Jo. A tamhle se podívejte. To černotu. To je teda, podívejte se na to. Jo. To buď bude sníh nebo déšť, no, tak vypadá spíš asi na sníh. Jo. Celý tady ta půlka od Českého Krumlova. No. A tady už se svítí slunce. Tady to je sluníčko. Krásně. A tady. To je, jak kdyby bylo už večer. Strašně škaredá obloha. Všiml jsem si, jak chodím na procházce tady. Tak jsem utíkala domů pro kameru, ať se to natočím. To je něco. Takový černý ještě jsem dlouho už neviděla. To je od Krumlova, českýho. Pošlu to do natoč video. A tady je svítí na to auto sluníčko. Tady je parkoviště. Takhle to přitáhnu, jak je to škaredý. No, to je něco. Dívejte se. To je nad Krumlovem. U nás je zima a já natáčím počasí, ale já jsem zavalená, jak kdyby zmrzlo. Ale u nás zatím nemrzne, takže zdravím z Věční Margita Stehlíková. Ahoj!